Tak dobrý den, vítejte na další přednášce k datovým formátům. Minule jsme si povídali o datovém formátu XML a jazyce XML schéma, které se používá pro popis schémat, vůči kterým pak musí být XML dokumenty validní. A dneska si budeme povídat o dalších dvou XML technologiích. První bude XPath, což je dotazovací jazyk nad dokumenty v XMLku. A XSLT, což je transformační jazyk pro dokumenty, které jsou v XML-ku. A půjdeme postupně, takže nejdřív ten XPath. Takže o co jde? Tady vlevo můžeme vidět nějaký vzorový XML dokument. Je to podobný nebo možná stejný, který jsme viděli i na cvičení. No a o co jde? Zase je to nějaký datový katalog. Jde o to být schopen se nad takovýhlema XML dokumentama dotazovat. Čili například nás může zajímat názvy všech datových sad tady v tomhle katalogu. Takže budeme mít takovýhle XPath výraz, zatím to jsou jenom příklady, takže jenom koukejte, jak to tak může vypadat a co to zhruba tak dělá, pak si to projdeme. Takže tady máme ten XML dokument, je to strom. No a když je to strom, tak to můžeme procházet v podstatě stejně jako třeba jiné stromy, jako třeba souborový systém nebo něco podobného. No a tím pádem můžeme říct, že chceme z kořene jít do elementu katalog, což je tenhle, pak do elementu dataset, což je ten pod ním, pak do elementu dataset, to je zase jeden pod ním, a potom do elementu title. No a chceme tady dostat všechny názvy těch datových sad. No a tím pádem, když by tohle byl náš XPath dotaz, tak ten výsledek budou tyhle čtyři elementy a to bude odpovídat tomu dotazu. Dál by nás mohlo zajímat nejenom, že máme čtyři XML elementy, které obsahují title, nebo se jmenují title, mohlo by nás zajímat i, jaké jsou ty texty, které v těch elementech jsou. No a proto tam budou takzvané přístupové funkce, takže tady se zeptáme na text a výsledkem už budou tyhle čtyři texty, což je zase zajímavější, než předtím, kdy výsledkem byly opravdu čtyři XML elementy. No a pak by nás mohlo zajímat třeba názvy v angličtině, no a pak to znamená vlastně tu množinu, co jsme měli, ještě umět nějakým způsobem filtrovat. Čili to, co byste čekali od dotazovacího jazyka, tak v tom XPath je, akorát je to šité na míru formátu XML a XML dokumentu. Tak začneme jako vždycky od specifikace. U XPathu je situace taková, že jsou tři hlavní verze, s tím, že ta první je ta, o které se budeme dneska bavit hlavně, protože obsahuje ty úplné základy, nicméně v řadě věcí praktických nestačí. Potom je verze 2, která je hodně rozšířená a všude možně implementovaná, včetně open source knihoven a podobně. A to je ta verze toho jazyka, kterou všichni typicky myslí, když říkají XPath. No a pak existuje ještě trošičku pokročilejší verze 3.1, ta je i docela nová, jak vidíte podle roku té specifikace, která samozřejmě obsahuje řadu užitečných věcí, ale je to tam zase horší s tou implementací v různých, zejména open source knihovnách. Pokud bychom se bavili o komerčních nástrojích, pak samozřejmě ta verze 3.1 implementovaná je. U těch open source je to trošku horší, takže proč to říkám, kdybyste potřebovali nějaké pokročilejší funkce u XPath a něco třeba nefungovalo, zjistěte si, jakou verzi XPathu implementuje ta vaše konkrétní knihovna, kterou jste zvolili. Tak, no a aby jsme se mohli nějak rozumně dotazovat, tak potřebujeme mít nějaký datový model, který vlastně nám řekne, nad čím se vlastně dotazujeme. To jsme doteď neměli u XML-ka. XML-ko doteď jsme vnímali vlastně jako textový dokument, kde jsme měli elementy, atributy a ty elementy měly textový obsah. A pak jsme měli schéma, které nám vlastně říkalo, ano, elementy mohou mít jiné podelementy a nějaké hodnoty těch elementů se řídí datovými typy, jako třeba, že to je datum, nebo že to je opravdu řetězec, anebo že elementy mají podelementy a tak dále. Ale pořád jsme se jakoby pohybovali na úrovni toho textového dokumentu, co ten text musí splňovat. Když se ale chceme dotazovat, tak potřebujeme přidat ještě jednu vrstvu, a to je ten datový model. My nepůjdeme moc do detailu nebo do specifik, kdybyste chtěli, tak se můžete podívat. Je to zase V30 doporučení webový standard, kterému se říká XML Information Set,
A tady tahle ta specifikace se vlastně zabývá tím, když máme well-formed XML dokument, to znamená syntakticky správný XML dokument, tak co vlastně v těch datech, když se na to podíváme datově, co tam vlastně máme. No a to je taková základní specifikace a pak na to navazuje specifikace, která se jmenuje XQuery and XPath Data Model, která ještě přidává nějaký specifika speciálně pro XPath. Možná zajímavostí je, zmiňoval jsem to na cvičeních, ale nevím, jestli na všech, že všimněte si, že když se bavíme o XML dokumentu, tak se bavíme o tom, že ty elementy mají textový obsah. A to je celé. Nebavíme se vůbec o datových typech toho obsahu. O tom se bavíme až na úrovni XML schématu, kde řekneme, že nějaký element má nějaký typ, třeba to datum nebo datum a čas. Ale když se díváme jenom na well-formed XML, tak tam nic jako datový typ není. No ale pro dotazování by se nám tohle z toho mohlo hodit. A to je právě to, co přidává tady ta druhá specifikace, že pokud k tomu well-formed XML dokumentu máte i XML schéma, vůči kterému ten dokument je validní, tak některé ty části, co to XML schéma obsahuje, jako třeba datové typy, tak můžete použít i pro to dotazování nad tím XML dokumentem. Ještě možná jedna poznámka stranou. Všimněte si, že tady to je XQuery and XPath. To je proto, že pro XML jsou dva takové standardní dotazovací jazyky. Jeden je ten XPath a druhý je ten XQuery. XQuery v tomhle předmětu nebudeme vůbec zmiňovat, nicméně je to alternativa, kterou můžete použít na to samé, co XPath. Má to trošku jinou syntaxi, trošku jinou sílu, ale stejný datový model. Tak a teď ten datový model nebo jeho část, spíš příklad reprezentace nějakého jednoduchého XML v tom datovém modelu, můžete vidět tady. Základem je, že nahoře úplně je něco, čemu se říká dokument nebo root. Ten není v tom textu nikde vidět, ale je tam v tom datovém modelu. Takže každý XML strom nebo XML dokument začíná v rootu, který je neviditelný, ale je tam a tam se začíná, to je tady zase prázdné. A pod tím je kořenový element, XML-kový, ale to už je z hlediska do toho modelu normální XML element, který tedy, ano, má tu vlastnost, že je ten první v tom dokumentu, ale není to ten kořen celého toho objektového modelu, ten je nad ním. No a potom už tam máme atributy a textové hodnoty a elementy a to už celkem známe a ještě si to hodně krát připomeneme, takže můžeme jít dál. Tady máme zase ten vzorové XML a vpravo máme část, protože takhle rozkreslené se mi to sem samozřejmě nevešlo, tak to máme část toho stejného stromu v tom datovém modelu. Takže zase vidíme ten kořen toho dokumentu, který tady nikde není, a pak máme ten element katalog, pod ním máme všechny jeho podelementy, title, description a tak dále. No a ty elementy mohou mít buď textový obsah, nebo můžou mít ještě nějaké atributy, a nebo mají další elementy. A to je vlastně ten základ, se kterým pořád budeme pracovat. Jsou tam ještě další drobnosti. Říkali jsme si teďka o tom rootu toho dokumentu, o elementech, atributech a o textu, ale součástí toho datového modelu jsou i komentáře, namespacy a instrukce pro zpracování. Nad těmi se ale nebudeme dotazovat, takže to zatím můžeme přeskočit. No, XPath si nebudeme zadefinovávat nějak formálně. Děláme to všechno formou příkladů, toho, co nejčastěji, nebo na to se nejčastěji můžete dotazovat a co to teda přesně z hlediska toho datového modelu znamená. No a první věc, na kterou se můžete dotázat, je ten samotný kořen toho XML dokumentu, nikoliv kořenový element. Takže tady to ještě zdůraznuju, je tam rozdíl, je kořen toho dokumentu a teprve pod ním je kořenový element, který už je obyčejný element. No a tady, i když to možná není vidět, tak tady už je dotaz v jazyce XPath, který nám vrací právě tenhle ten neviditelný kořen a ten dotaz je lomeno. Takže když nám XPath dotaz začíná lomítkem, tak víme, že začínáme úplně v kořenu a jedná se o absolutní cestu v tom XML stromu. Tak co dál můžeme? No, tak můžeme se zeptat na ten první element. Tady v tom případě se jmenuje katalog. No a v XPathu, když ho chceme vybrat, tak ho vybereme tak, že řekneme, že začínáme v kořeni a chceme všechny kořenové elementy se jménem katalog. Ty budou jenom tady ten jeden a je to on. A co se hodí zmínit je, že výsledkem toho XPath dotazu je množina nějakých XPath věcí, které mohou být elementy, atributy, texty a tak dále z toho modelu, ale výsledkem je vždycky množina. Tady ta množina má teda ten jeden prvek a obsahuje ten kořenový element katalog. Nejjednodušší dotaz je prostě absolutní cesta,
která se skládá z těch jednotlivých elementů, tak jak se do sebe zanořil. No a my ji můžeme projít, takže tady jdeme z kořenu do katalogu, pak z katalogu jdeme do elementu dataset, ten je jenom jeden, no a to je teda ten, co bude v tom výsledku. Takže takhle vybereme tady ten jeden element dataset. Jedna z těch vlastností toho, že výsledkem XPath dataset je množina uzlů nebo věcí v XML-ku, tak je to, že je to množina, není mezi těmi prvky nějaké jednoznačné pořadí. Prvky, myslím, v tom výsledku. A ještě to platí jenom v XPath 1.0, od XPath 2.0 už tam nějaké pořadí je. Takže i takovéhle změny jsou mezi verzemi. No a tady se změnil i ten dotaz. Jdeme z katalogu do dataset a potom do dataset. Co to znamená v tom modelu? No jdeme odsaď do katalogu, do dataset a pak do dataset. No a tady máme ty elementy 2, takže výsledkem je množina těch dvou elementů. Můžeme jít dál. Můžeme jít do pod elementu tohle z toho výsledku title a tím pádem se dostaneme semhle dolů a to je výsledkem našeho dotazu. Jsou to ty XML elementy. Říkám, že výsledkem je množina těch XML věcí, které jsou tady těch různých typů. Takže pokud ve výsledku máte XML element, tak opravdu je to ten XML element, nikoliv třeba jeho textový obsah. A potom nad tím výsledkem se ještě můžete doptávat nějak dál. No a když třeba byste se potřebovali zeptat na textový obsah nějakého elementu, tak je tam právě ta funkce text. Takže tady v tomto případě jsme prošli odsaď přes katalog, dataset, title a chceme textový obsah těch title elementů a to je taky to, co dostaneme. Dál, v některých případech potřebujeme ten výsledek filtrovat. Zejména pokud chceme třeba výsledky v jednom jazyce a ten dokument je vícejazyčný. No a pak se můžeme ptát třeba na, k tomu filtrování se dostaneme později, tady se ptáme na atributy. Takže součástí XML-ka jsou přirozeně celkem atributy, no a ty v XPathu se značí zavináčem. Takže jakmile někde vidíte zavináč, tak to znamená, že se dotazujete na atribut. Ty atributy můžeme tedy filtrovat nějakým logickým výrazem. No a v tomhle tom případě tady máme tedy logický výraz, který nám říká, že obsahem toho atributu musí být N, což už víme, že znamená, že ten textový obsah bude v angličtině, protože ten XML lang atribut je speciální, obsahuje text, obsahuje jazyk, ve kterém ten vnitřní text je. Tak. Doteď jsme se vystačili vždycky s absolutní cestou, takže bylo jasné, že začínáme v tom dokumentovém kořeni a jdeme dolů v tom stromečku. Teď to trošku zesložitíme, ten dotaz nemusí začínat tím prvním lomítkem, tím je řečeno, že tedy nezačíná v tom úplném kořeni, ale pak je potřeba vědět, v kterém uzlu se tedy nacházíme, pokud používáme cestu, která je relativní a už není absolutní. Když je absolutní, tak je jasné, že začínáme nahoře, když je relativní, potřebujeme něco jako aktuální element nebo aktuální pozici. Tady v tom případě si řekneme, že aktuální pozice je tady to růžové, takže element katalog. No a pokud tohle je naše aktuální pozice, tak potom samozřejmě můžeme jít do elementu title, což je tady, to jsou dnes ty dva, a můžeme jít do anglických textů pod nimi, což je už jenom tady ten jeden. Takže důležitá věc, pokud XPath dotaz nezačíná lomítkem, nejedná se o absolutní dotaz, ale relativní, a pak je potřeba vědět, kde zrovna jsme. Tak. No a doteď jsme po tom stromečku XML-kovým chodili pořád ze zhora dolů. Žádný jiný směr jsme neviděli, ale ten XPath dotazovací jazyk je přece jenom trošku složitější a úplně přesně každý krok toho dotazu vypadá takhle. Je tam něco, čemu se říká osa, pak čtyřtečka, pak je tam něco, čemu se říká node test. Ten node test jsme viděli, to je ten název elementu, který musí ta množina, nebo který musí prvky té aktuální množiny výsledku splňovat, aby jsme je vybrali do dalšího kroku. Takže to je ten node test. No a pak může být sada predikátů. Predikáty už jsme taky viděli, to se jedná o ty logické výrazy, které se musí vyhodnotit a dopadnout dobře, aby ten výsledek zůstal v té množině aktuálních výsledků. No a když tedy ten celý krok XPathu vypadá takhle složitěji, jak to, že jsme si doteď vystačili s něčím jednodušším, no ten důvod je, že spousta těch věcí má nějaké defaultní hodnoty. Defaultní osa je osa child.
Takže když jsme říkali, začínáme v rootu, pak jdeme do katalogu a pak do datasetu, tak to jsme ve skutečnosti říkali je, že jdeme do rootu a mezi jeho dětmi vybereme katalog a mezi dětmi těch výsledků vybereme datasety. Ta osa child je tedy defaultní a tu můžeme vynechat. Můžeme se na to taky dívat tak, že vlastně ten zkrácený dotaz je syntaktická zkratka za ten plný dotaz, opravdu to tak je a ty dotazy jsou ekvivalentní. No a když jsme tady narazili na to, že existuje něco jako osa v XPathu, tak se budeme potřebovat podívat na to, jaké ještě ostatní osy existují a jaké další syntaktické zkratky v XPathu existují. No a první věc, kterou je potřeba si říct nebo představit, je právě ta osa child. A u té osy child platí pravidlo, že v téhle ose se vyskytují jenom podelementy. Nevyskytují se tam texty ani atributy, jenom podelementy. Takže když řeknu, že chci zrootuji do katalogu a potom chci jít do všech dětí, což je zase syntaktická, nebo to je vlastně konstrukce, legitimní hvězdička, to říká, že ten node test, tím node testem projde vlastně všechno. Předtím jsme měli to, co bylo nějak pojmenováno, že jo, třeba tady tím node testem prošel element katalog a tady dataset, tak tady projde všechno. Tak tím všechno se myslí všechny elementy. Nemyslí se tím atributy ani ostatní uzly. Čili začnu v rootu, pak jdu do katalogu a pak všechny potomky, všechny přímé děti, tak to jsou tyhle všechny elementy, tak ty jsem vybral do aktuálního výsledku, aktuálního kroku. Tak, no a těch os je víc. Další osou, kterou si představíme, tak je osa potomek, descendant. Tady v tom případě se tedy v té ose nachází vlastně všechny elementy, které jsou někde v tom podstromu aktuálního uzlu. Takže když půjdu z rootu do katalogu a pak řeknu, že ty všechny potomky katalogu, které se jmenují title, no tak jdu do všech potomků, to jsou vlastně všechny tyhle žluté uzly, které tady jsou, a vybírám ty, co se jmenují title, což jsou tyhle čtyři. Takže tyhle čtyři jsou výsledkem toho dotazu. Tady už vidíme, že je potřeba si dávat pozor, zvlášť když máme elementy, které se jmenují stejně, ale znamenají třeba něco jiného v tom stromě. Tady máme název katalogu, tady máme název datové sady, takhle jsme to vybrali všechno a už to nerozpoznáme, co bylo co. Nemusí to být úplně to, co jsme chtěli. Takže jenom si dávat pozor na to, co všechno se nám vrací jako výsledek toho dotazu. No a samozřejmě i tady můžu použít syntaktickou zkratku nebo konstrukt hvězdička, což teda říká, že beru všechny potomky. No a to jsou tady ty vlastně všechny červeně orámované, čili opravdu všechny pod elementy daného elementu. Nikoliv atributy a nikoliv texty ani ostatní části tohoto modelu. Tak. A další osou, na kterou už jsme narazili, ale nebylo to řečeno úplně explicitně, je osa attribute. Ta má tu syntaktickou zkratku zavináč. Takže když někde vidíte zavináč, tak je to ve skutečnosti osa attribute. No a ta osa attribute obsahuje ty atributy, které má daný element ve výsledku. Takže to se tady děje, jde se z rootu do katalogu a pak do všech potomků, což jsou všechny elementy, všechny ty žluté. No a potom u všech elementů se jde do všech atributů. No takže to jsou všechny atributy v podelementech daného uzlu a jsou to tady zinansty. Takže to je ta osa attribute, která je taky syntakticky osou, jako je každá jiná. No a pak můžeme už jít do trošičku složitějších výsledků a složitějších os. Tady osa, kterou si představíme, je preceding sibling, čili to je vlastně předchozí sourozenec. Co to znamená? No tak zase začínáme v rootu, jdeme do katalogu, pak jdeme do elementu title, což jsou tyhle ty dva. Čili když jsme v tom kroce title, máme vybrané tyhle ty dva elementy. No a teď jdeme přes osu preceding sibling, čili předchozí sourozenec, zase do title. No, dobře, takže máme tyhle ty dva a na každý z nich aplikujeme předchozí sourozenec title. No tak když jsme zde, tak ten žádného předchozího sourozence nemá, takže tam se nic nevybere. Když jsme tady, tak ten má předchozí sourozence title a jsme tady v tom elementu. No a chceme jeho text a proto jsme tady u tohohle textu a ne zde. Fajn. Tak. To je tedy
ta osa preceding sibling. Tak. A těch os je celá řada. Osa descendant or self. Vlastně některé ty osy mají ještě variantu, jako tu svojí a pak or self, kde je ten rozdíl v tom, jestli ten aktuální uzel je nebo není součástí toho výsledku. Takže tady v tom případě máme katalog, descendant or self title, čili jsme v elementu katalog a bereme všechny potomky, anebo ten element katalog a hledáme vlastně z téhle z té množiny všechny elementy title, což jsou zase ty čtyři title, které tam máme. Ale proč to ukazuju speciálně? Je proto, že je tady syntaktická zkratka zase a to je dvojité lomítko. Takže dvojité lomítko, když v XPathu někde vidíte, tak to je zkratka přesně za descendant or self. Proč to takhle vypichuju? Protože v řadě příkladů XPath dotazů vidíte, že ten dotaz nezačíná jedním lomítkem, ale začíná dvěma lomítky. A to je tedy syntaktická zkratka za descendant or self a dá se to použít na to, že vyberete vlastně z množiny všech elementů v daném stromě, třeba v daném dokumentu, vyberete ty, co se nějak jmenují. Takže to je takový častý startovací bod, že si uděláte první dotaz nad nějakým složitým XML dokumentem a řeknete, a mě zajímají všechny elementy, třeba title. Tak to by tady šlo taky, lomeno title, rovnou v rootu, ale je potřeba rozumět tomu, čeho je to zkratkou, a to uvidíme potom, až ukážu jednu takovou častou chybu, která se vyskytuje právě s touhle osou. Tak, další osy, které mají takové celkem intuitivní syntaktické zkratky, jsou osa self, která obsahuje ten daný element, ve kterém zrovna jsme, a osa parent, která obsahuje jeho rodiče. Takže ta osa self má taky syntaktickou zkratku tečka a rodič má dvě tečky. Je to zase stejné jako třeba v souborových systémech, kde když jdete po těch adresářích, tak o jedna výš, teda ten aktuální adresář je tečka, a o jedna výš jsou dvě tečky, tak je to zase stejné. Takže tady máme self a parent. No a než se podíváme na přehled všech těch ostatních os, už opravdu jenom přehledově, pak je potřeba si zadefinovat něco, čemu se říká document order. A v podstatě to je očíslování elementů v rámci XML stromu. Protože tohle očíslování se právě používá pro definici těch os, kde třeba preceding sibling je definováno tak, že to jsou takové elementy, které mají menší document order a jsou na stejné úrovni zanoření. Takže proto třeba tam jsme měli ten příklad s tou dvojkou a trojkou. No a jak se ten document order potáhne, nebo jak se to číslo přiřadí každému elementu, který v tom dokumentu je? No, je to úplně jednoduché pravidlo. Počítají se ty startovací značky. Takže když budete počítat ty startovací značky, jejich pořadí, tak to, koliká ta startovací značka patří tomu danému elementu, je ten jeho document order. Takže když se podíváme na ten příklad levo, tak tady jsem přiřadil ten document order těmi čísly. Takže ten kořen má nulu, kořenový element má jedničku, no a pak se jede podle těch otevíracích značek. Nejdřív to není zajímavé, zajímavé to začne být, až když se vlastně začneme vynořovat z nějaké hloubky, což je tady třeba u toho contact pointu, který vpravo nemám, ale mám tam, že ten element dataset má document order 8 najednou, což může být trošku překvapivé, a je to proto, že sedmička je e-mail a šestka je name v tom elementu contact point. Takže počítají se jenom ty začínající značky a podle toho se přiřadí document order. No a tím se dostáváme tedy k přehledovému slajdu všech os, které v XPathu jsou. Některé z nich jsme viděli, některé z nich jsme neviděli, ale co znamenají, je už neumělo by být jasné z toho, co jsme už probírali. Takže viděli jsme self, viděli jsme parent, viděli jsme preceding sibling attribute, viděli jsme child, viděli jsme i descendant. Co jsme neviděli je namespace, protože o tom se v XPathu dneska bavit nebudeme, nicméně ta podpora tam je, takže pokud máte XML dokumenty s namespacema, tak v XPathu se pomocí toho můžete dotazovat. Neviděli jsme ancestor, který obsahuje celou tu cestu až do kořene pro každý element. No a neviděli jsme to preceding a following bez sibling, kde potom se právě jedná o ty elementy, které mají větší nebo menší ten document order číslo. No a to je vlastně všechno. Takže tohle je přehled všech os, které v XPathu můžete použít. No a tím se dostáváme k další takové části, a to jsou právě funkce, které ještě
kromě těch os můžete používat. Jedna taková funkce je funkce name, kterou můžete použít pro získání názvu elementu. Takže tady máme katalog dataset a máme funkci name, která nám vrátí ten text dataset. To pak můžeme používat třeba pro nějaké porovnání nebo něco podobného. Pak máme funkci position, která nám vrací pozici elementu v tom XML stromě nebo v tom vlastně v rodiči. Takže když půjdeme z katalogu do datasets a pak půjdeme do dataset, to jsou tyhle dva elementy, a zeptáme se na jejich pozici, tak jeden bude první a jeden bude druhý. To znamená, výsledkem tohoto dotazu bude 1 a 2, protože v tom elementu datasets jeden bude první a ten druhý bude druhý. Tak, tu pozici můžeme použít například pro testování, že chceme říct, že chceme druhý element, nebo ty elementy, které jsou druhé ve svém rodiči. A je tady zase syntaktická zkratka, když nenapíšeme nic a do toho predikátu dáme jenom to číslo, tak se tím myslí to, že se ptáme na pozici daného elementu. A je tam taky funkce last, která nám vrací číslo, vlastně počet. Počet těch elementů ve svém předkovi. Takže ji můžeme použít proto, že vybereme poslední element v daném předkovi, tím, že se zeptáme, jestli ta pozice je ta poslední. Tak a vlastně úvod do XPathu završím takovýmhle cheat sheetem, který zase můžete použít, kde máte vlevo nahoře osy, které existují, pak máte node testy, zase na jméno jsme viděli, hvězdičku jsme taky viděli a přístup k uzlu a k textu jsme taky viděli, funkce position last count, pak nějaké normalizační funkce a syntaktické zkratky za osy, které jsou zajímavé. Takže tohle to můžete najít na přednášce a asi se vám to bude hodit, až si budete s XPathem trošku pracovat. A tím se dostáváme k častým chybám, které se v XPathu dělají. A vezměte si nejdřív ten první dotaz a zkuste si přečíst jenom ten text. Takže chceme takové půjčovny aut na Havaji, které nabízí aspoň jeden kabriolet. Takže celkem běžný dotaz. No a ten dotaz by mohl vypadat takhle, že chceme ty rental companies na Havaji, které nabízejí nějaký auto, který je typu cabrio. Ale tohle je chyba, protože když se podíváme úplně na konec a zeptáme se, jaký typ elementu vlastně nám to vrací, tak takovýhle dotaz nám vrací auta a to není to, na co jsme se ptali. Jsme se ptali na ty půjčovny. Že? Takže aby jsme se zeptali na půjčovny, tak vlastně my potřebujeme se ptát opravdu na půjčovny v tom dokumentu a celé to, co je zatím, je jenom podmínka, kterou ta půjčovna musí splňovat, aby se do výsledku dostala, čili to celé potom tvoří takový trošku komplexnější, ale pořád jenom predikát. To znamená, že jsou to půjčovny na Havaji a taky splňují, že nabízí nějaké auto, které je nějakého typu. Co tohle ten příklad ukazuje, je, že ten predikát tady opravdu může být složitější, může mít víc částí a ještě se tam můžeme ptát zase dál XPath dotazem na to, že ten uzel, který tady vybíráme, tak vlastně něco ještě navíc musí splňovat z hlediska struktury toho XML-ka. Tak, další taková častá chyba je právě to, na co už jsem upozorňoval, že se k tomu dostaneme, a to je to jako špatné očekávání od těch pomůcek. Čili když se zeptáte, takhle máte knihu, tam má kapitoly a ty jednotlivé kapitoly mají sekce. A vy chcete poslední sekci třeba v knize a zeptáte se tím dotazem nahoře, lomeno section, která je last, tak to nebude fungovat. A je to právě v tom, že autor takového dotazu si zřejmě neuvědomil, co přesně je to lomeno, že to je zkrátka za to descendant or self node. No a tím pádem ten dotaz nám nevrátí poslední sekci knize, ale každou sekci, která je poslední ve své kapitole. A ten rozdíl je právě v tom, co vlastně, nebo v tom, co znamená to dvojité lomítko. Takže to, co by bylo správně, tak jsou všichni potomci, který jsou sekcí a z toho chceme tu poslední, což je něco jiného než ten první dotaz. No a tím se blížíme ke konci úvodu do XPathu, ale dáme si ještě krátký přehled toho, co například za funkce podporují ty další verze, které tady probírat nebudeme. A
Co se týče XPath 2.0, tak jedna zásadní změna je, že teda ten výsledek už je uspořádaný. Je to sekvence. Takže pokud budete používat třeba Altovu nebo nějakou knihovnu, která implementuje XPath 2.0, tak tam už bude platit, že to, co dostanete jako výsledek, tak má uspořádání. Potom XPath 2.0 přidává vlastně if then else konstrukci, takže vy se můžete ptát, jestliže něco a ta podmínka je XPath otáz, tak výsledkem je a teď zase můžete dávat třeba jeden text nebo druhý text nebo něco podobného. Pak jsou tady výrazy, které vlastně jsou klasifikátory, takže tady máte takové datasety, kde nějaký název splňuje to, že v angličtině letáme na všechny datasety, které mají anglický název. Takže takovéhle rozšíření. Komentáře, ty v XPath 1.0 nebyly, ve dvojice jsou, mají takovou trošku jinou syntaxi, jsou to tyhle ty závorky, ve kterých jsou ještě dvojtečky, takže až budete třeba do domácího úkolu dávat komentáře do XPathu, tak tímhle způsobem. No a taky for cyklus, to je taky další věc, která byla přidaná do XPath 2. No a pak XPath 3 nebo 3.1, tak tady v tom případě mapovací operátor, který dělá to, že vezme každý výsledek z té množiny vlevo a aplikuje na to nějakou funkci a to bude teprve výsledek, takže tady máme třeba všechny datasety v tom dokumentu. Mapovací operátor vykřičník, to znamená, že na každý ten dataset aplikuju to, co je vpravo, no a tady počítám, kolik má potomků, který se jmenuje distribuce. Takže takhle vlastně dostanu dotaz, který mi pro každou datovou sadu vrátí počet distribucí. Tamhle vpravo nahoře je jiná syntaxe pro řetězení funkcí a abyste se neuzávorkovali, tak ji můžete řetězit tamhle tím operátorem šipka. No a potom třeba operátor pro řetězení řetězců nebo spojování řetězců. Zase místo funkce konkat, tak je ten dvojitý syslítko, který prostě řetězí. No, takže to je XPath, celkem jednoduchý dotazovací jazyk pro XML dokumenty. Nějaký dotaz k XPathu, než půjdeme trošku dál? Asi ne. Tak další částí dnešní přednášky je jazyk XSLT. Teď my už se dokážeme dotázat nad XML dokumentem a dostat nějaké XML uzly nebo nějaké uzly z toho dokumentu jako výsledek. Což je fajn, ale třeba pro použití v aplikacích nebo i pro složitější data operace by se hodilo umět s těmi daty pracovat tak, že si je třeba budeme transformovat do jiných formátů a jiných dokumentů a k tomu přesně slouží jazyk XSLT. Jak to může vypadat, jak to může fungovat? Tak takový jednoduchý příklad vidíme tady. Máme zase stejný XML dokument s datasety a distribucemi a tak dále. A my pomocí XSLT transformace, kterou tady ještě neukazuju, tak když ji ale na ten dokument aplikujeme, tak můžeme dostat například HTML reprezentaci toho samého dokumentu. Takže když já mám v datech datový katalog a chtěl bych jeho HTML reprezentaci, a ten katalog mám v XML-ku, tak můžu vytvořit XSLT transformaci, která mi z toho udělá HTML dokument, který pak můžu zobrazit třeba v prohlížeči. Výhoda toho je, že pak se můžu soustředit na reprezentaci těch dat a tu prezentaci těch dat třeba v podobě HTML stránky můžu nechat na tvůrci těch XSLT transformací a můžu mít jednotnou transformaci a nemusím potom prostě řešit nějaké jiné věci. Ale to je jenom příklad toho, co se s tím dá tvořit. Obecně XSLT pracuje tedy se XML dokumenty na vstupu a tvoří jakýkoliv výstupní dokument. Může to být zase XML, HTML a podobně, ale nemusí. Může to být opravdu cokoliv. No a teďka ještě ukážu, jak může vypadat taková jednoduchá transformace, která opravdu z toho minulého dokumentu vytvoří to HTML, které jsme viděli. A něco si, pár základních věcí si na tom ukážem. Takže první věc je, že XSLT transformace je zase XML-kový dokument. Čili ten XSLT jazyk je zase tvořen nebo specifikován v rámci XML-ka, takže každý takzvaný style sheet, což je sada transformací v XML dokumentu, tak je zase XML dokument. Má svůj prolog, no a kořenový element style sheet, pak nějaká metadata, no a pak jednotlivé takzvané šablony, které specifikují, jak se různé
kusy XML-ka transformují. No a můžeme si všimnout, že tady na těch místech, která jsou zvýrazněná těmi šipkami, tak tam jsou jisté výrazy, které vypadají jako XPath a opravdu jsou XPath. Takže XPath je důležitou součástí XSLTčka, protože nám umožňuje se právě dotazovat nad tím XML elementem a dokumentem a například vybírat ty jeho části, které se potom budou nějakým způsobem transformovat. Takže tahle šablona opravdu transformuje ten vstupní XML dokument na HTML. U toho XSLT velice podobně jako u XPath zase existují tři hlavní verze, které jsou specifikovány. A platí o těch verzích zase to samé, co jsem říkal o XPath. Verze 1.0, to je to, čím se budeme teďka v zbytku přednášky nejvíce zabývat. Dvojka je to, co je nejvíc široce implementované, tak všichni to umí, včetně open sourceových knihoven. A trojka je to, co obsahuje nejvíc funkcionality, ale zejména to teďka implementují komerční nástroje, do těch free se to ještě moc nedostalo. Takže zase, když budete pracovat nebo tvořit nějaké XSLT šablony, součástí těch metadat, která jsou v té šabloně, je i jakou verzi XSLTčka ta šablona používá a nejšikovnější je ta verze 2. Tak, základní princip XSLTčka je tedy, že máme vstup, to je nějaký XML dokument. V těch dalších verzích to může být i víc XML dokumentů, ale prostě vstupem je nějaké XMLko. Výstupem může být cokoliv. Takže zase může to být XML dokument, jiný, transformovaný, ale nebo může to být taky HTML, to jsme viděli. Může to být například RDF Turtle, což si zkusíte v domácích úkolech. Ale může to být úplně cokoliv, co je vlastně text. A pokud byste vyjádřili jako text i něco, co text třeba není, tak to může být i to. Zkrátka počítá se s tím, že výstupem je jakýkoliv text, s tím, že pokud je to XML, HTML, tak je tam nějaká speciální podpora pro to. A troška terminologie tomu dokumentu, který specifikuje tu transformaci, tak se říká XSLT stylesheet. Je to asi z historických důvodů, protože jedno z těch prvních použití bylo právě, že máte data v XML-ku a aplikujete na to XSLTčko v podstatě jako styl a dostanete třeba HTML reprezentaci. Takže z tohle důvodu stylesheet, ale teď už se to používá i na normální datové transformace, které se stylováním nemají nic společného. Ten stylesheet obsahuje jednotlivé sekce, těm se říká šablony, templates. A tyhle si šablony vždycky vyberou kousek toho XML dokumentu a nějakým způsobem ho transformují na nějaký výstup. No a pak se zmiňuje v rámci těch pojmů XSLT procesor, což je tedy program, který vezme vstup, vezme stylesheet a vyprodukuje podle toho stylesheetu výstup. No a když se tedy bavíme o XSLTčku a šabloně, tak začneme s úplným základem a to je prázdná šablona. Ta vypadá takovýmhle stylem, takže je to XML dokument, má XML prolog, XSL stylesheet je kořenový element. Samozřejmě je potřeba zadefinovat všechny XML namespace, které tam jsou použity. Na tom kořenovém elementu vidíme indikovanou verzi, kterou používá ta šablona. Tady je to ta verze 2.0. No a je tam jediný element, a output. Ten specifikuje, co bude vlastně produkovat ta šablona. A jsou tam některé základní nastavení. Jedna kódování, pro nás skoro vždycky UTF-8, pokud nemáte nějaký speciální použití. No a pak je tam metoda a indentace. Metoda může obsahovat HTML, XML, anebo text. Pokud je to text, tak to znamená, že to, co vám vypadne z toho stylesheetu, tak opravdu jde na výstup a nic více s tím nedělá. Ale zmiňoval jsem, že pokud produkujete HTML nebo XML, tak tam je nějaká speciální podpora. A to se právě indikuje v tom atributu method, protože tam, když dáte HTML, tak ten XSLT procesor za vás zajistí, že váš výstup bude validní a bude validní HTML. Když tam dáte XML, zase procesor zajistí, že výstup bude XML. No a pokud tam dáte ještě indent jev, tak vám to HTML a XML i sformátuje. Takže bude vypadat tak nějak jako slušně a nemusíte se o tom v těch jednotlivých šablonách starat. Když tady dáte metru text, tak na výstupu může být cokoliv a ten procesor vám do toho už nebude zasahovat. Pak je ale veškeré formátování výstupu, například pokud ho chcete,
na vás a musíte ho pořešit v těch jednotlivých šablonách. No a když se podíváme na takovou první šablonu, co můžeme udělat, tak zase zkusíme transformovat ten vzorový soubor do HTML. A uděláme něco velice jednoduchého. Nastavíme ten output na HTML, řekneme, že chceme, aby to bylo indentované, no a pak se už vlastně díváme na to, jak funguje ta samotná šablona. A ta šablona má atribut match. Ten atribut match specifikuje vlastně XPath test nebo dotaz, který musí být splněný pro to, aby se ta šablona namečovala na kus toho XML dokumentu a podle té šablony se vlastně ten kus toho XML dokumentu zpracuje. Tady mečujeme element katalog, takže na ten se tahle šablona chytne. A teďka to, co je v té šabloně, a není to speciální XSLT konstrukt, tak jde na výstup. Pokud tedy chceme tady tvořit vlastně HTML dokument, no tak ten základ HTML dokumentu si dáme do té šablony, ten půjde na výstup a jenom ty XSL specifické věci se nějakým způsobem dál chovají. Takže tady vlastně vytvoříme HTML element, potom head, title, body, no a v tom title chceme, tady v tom případě budeme chtít název toho katalogu. No a k tomu už používáme jednu speciální nebo specifickou XSL funkci, to je funkce value of, která nám umožní se pomocí XPath dotázat nad tím elementem, ve kterém zrovna jsme, což je ten, který namečovala ta šablona, a dostat výsledek toho XPath dotazu jako hodnotu do toho výstupu. Takže tady v tom případě chceme anglický název toho katalogu, no a to bude mezi těmi, nebo v tom elementu title. No a potom v elementu H1 v body chceme zase to samé. Takže se zase zeptáme nad tím elementem katalog, chceme jeho title a to ten jeho anglický title. No a tohle to budou ty hodnoty, které budou v těch elementech title a H1. Tím máme tenhle ten katalog element zpracován. No a žádná jiná šablona tady není, takže jsme hotovi. Čili to, co si z tohohle z toho jednoduchého příkladu odnášíme, je to, že to, co je v té šabloně, tak jde na výstup. A to, co v té šabloně XSL specifické, tak se zpracovává tím XSLT procesorem. A XSLT stylesheet se dělí na jednotlivé šablony, které mečují různé části toho XML dokumentu a pro každou tu část říkají, jak se bude zpracovávat. Tak, teďka, když my jsme tedy na ten náš vzorový XML dokument tuhle tu jednoduchou šablonu pustili, co dostaneme? Dostaneme toho HTML, který je tamhle vpravo. A co tam můžeme vidět? Jednak můžeme vidět, že je to validní HTML, můžeme vidět, že je indentovaný a můžeme vidět, že opravdu ten obsah toho title a H1 odpovídá tomu, co bylo v těch datech. Můžeme ale vidět ještě jednu další věc a to je, že tam přibylo i něco, co v té šabloně vůbec není a to je ten element meta s tou indikací toho kódování. To je právě to, že ten XSLT procesor viděl, že výstupní metoda je HTML a trošku nám ten výstup ještě zpracoval tak, aby zkrátka ten výstup byl co nejvíc validní, jo, prostě podle toho, jak ten procesor chce. No a v HTML je možné indikovat kódování toho dokumentu a takovýmhle způsobem tak ho tam ten procesor přidal. Tak, no a teď budeme pokračovat dál. Takže máme ten katalog a ten katalog obsahuje datové sady. Chceme dostat HTML reprezentaci toho katalogu. Už máme tu část, která se zabývá katalogem samotným, tak pojďme si do té stránky výstupní přidat ještě nějaké konkrétní datové sady, aspoň jejich názvy a počet distribucí. Tak jak to uděláme? Tak potřebujeme přidat něco nového, co zpracovává nějakou novou část toho XML dokumentu, tak přidáme novou šablonu. Přidáme tedy šablonu a řekneme, že chceme, aby mečovala elementy dataset. No a když ten element dataset namečuje, tak chceme, aby v H2 byl název toho datasetu v angličtině a v tom elementu P, aby bylo počet distribucí, tam bude text, počet distribucí a pomocí value of, což už známe, a pomocí XPath, což už taky umíme, počítáme, kolik těch distribucí ta datová sada má. No, pustíme to na ten vzorový XML dokument, no a co vidíme na výstupu? Na výstupu vidíme zase to samé, co jsme tam viděli už předtím a nic tam nepřibyde. Jak je to možný? Tak věděl by někdo, jak je to možný? Tak si to ukážeme. Možný je to proto, že my jsme
Jo. Možný je to proto, že my jsme v té, já spíš pro zpátky, my jsme měli tady tuhle šablonu pro katalog. Takhle vypadala ta šablona pro katalog. A když jsme měli ten dokument jako takovej, vzorovej, který vypadal takhle, tak my vidíme, že katalog je ten kořenový element a ty datasety jsou potom pod elementem datasets a tak dále někde zanořený v tom dokumentu. No a my, co jsme udělali, my jsme tady zpracovali takovýmhle způsobem ten katalog, to je ten kořenový element, a tím to skončilo. A tím taky skončil ten náš XML dokument jako takový, protože tam žádný jiný další element nebyl. A tím pádem se nic nestalo, a když jsme tam přidali, že chceme zpracovat něco dalšího, tak se zase nic nestalo. Protože tam nebyl ten krok, jak se z toho katalogu dostat až do těch elementů dataset. Tenhle ten krok tam je potřeba dodat. A je to ta funkce XSL apply template, která takhle v tom základu udělá to, že ten XSL procesor v tuhle chvíli začne zpracovávat děti toho aktuálního elementu, což je tady v tom případě katalog. A začne je zkrátka zpracovávat dalšíma šablonama. A vůbec to, jak vlastně to zpracovávání toho XSLT funguje, je, že máme vstupní XML dokument, máme tu šablonu a my potom vstupním XML dokumentu chodíme a vždycky aplikujeme na všechno, co je v tom aktuálním místě toho XML dokumentu, tak všechny šablony, které nám matchujou. Takže jsme v rootu, aplikujeme všechny, které matchujou, to je ten katalog, no a pak už tam žádná další není. My jsme potřebovali říct tomu procesoru a teď to samý zopakuji na ty potomky a to je právě tady tohle z toho XSL apply templates. Takže v tom kroce XSL apply templates se začnou zase aplikovat všechny šablony na potomky tohle z toho elementu. Tam je jenom ten element dataset a ten element dataset tady nic nemečuje z toho, co jsme tam dali. K tomu se dostaneme za chvíli, ale nějakým způsobem se zařídí, že i ten element dataset se zpracuje a zase se pokračuje ve zpracování dál na všechny jeho potomky. A mezi těmi potomky je i tahle šablona dataset, pro dataset, kterou jsme přijeli, a tím pádem se to zpracuje. No, takže zdá se, že takhle by to šlo, ale je tady jistá potíž. Jo? Když se podíváme na to, co nám z toho vlastně ve skutečnosti vypadlo, tak název katalogu tam je, to jsme tam měli už předtím, a to, co jsme chtěli přidat pro ten dataset, že tam bude název a počet distribucí, to tam je taky, na to ukazuje ta šipka. Ale je tam i něco navíc. Je tam to, co vidíme vlastně pod tím H1 má katalog a to, co je nad tím, co jsme tam očekávali. A jsou tam nějaký texty, který nevíme, jak se tam dostali, ale dostali se tam. A teď je otázka, co s tím. A proč to tak vlastně je, že jo? No, jde o to, že každý XSLT procesor má předimplementovány takzvané implicitní šablony. Ty existují a aplikují se, pokud neřekneme jinak. I když vůbec nejsou explicitně v tom stylesheetu definovány. No a ty implicitní šablony jsou tyhle. Je tam jedna, která mečuje všechny elementy a jejich potomky. To je ta první. A na každýho z těchto těch elementů zavolá zase apply template. Takže to zajišťuje, že ten XSLT procesor, i když neřeknete nic, tak projde celý ten XML dokument. Každý element projde. Další šablona mečuje všechny texty a všechny atributy a vypisuje jejich obsah. To znamená, to je to, co může za takový ten textový obsah, který jsme tam nečekali. Protože jsme tu šablonu nedefinovali jinak a to implicitně tedy vypisuje všechny texty, které se v tom dokumentu naleznou. No a pak je tam ještě jedna šablona, která mečuje všechny instrukce pro zpracování a komentáře a ta nedělá vůbec nic. No a tyhle ty šablony jsou při každém spuštění toho procesoru tam jsou, pokud je nezadefinujeme jinak. A to je to, co tady potřebujeme udělat, aby jsme tam právě nedostávali ty texty, které nepatří. Takže to uděláme nakonec, přidáme šablonu, která nám mečuje textové uzly a ta nebude dělat nic, bude prázdná. No a když to dnes to uděláme, tak už opravdu na výstupu dostaneme to, co jsme chtěli, to znamená prezentaci toho katalogu a potom pro každou datovou sadu tam je nadpis a počet jejich distribucí a nic navíc. Tak, ta konstrukce apply template tam může mít ještě atribut select. A ten atribut select bere x dotaz
ve kterém já jako autor té šablony, té transformace můžu říct, do kterých uzlů tedy se v tomhle tom místě, kde píšu apply templates, má jít. Když nenapíšu nic, tak se jde do všech potomků. Ale můžu vybrat něco konkrétního. Takže tady řeknu, že chci aplikovat ostatní šablony, ale jenom na ty elementy datasets, které jsou pod elementem datasets. Výsledkem tady bude to samé, protože ty ostatní elementy, co tam jsou, tak ignoruju. Nicméně můžu to vždycky specifikovat. Můžu taky říct, že tady to apply template budu mít na více místech a tím pádem vícekrát spustím ten procesing těch vnořených uzlů. No a teď to už začíná být trošku malý, ten text, nicméně, co tady vidíme. To volání těch šablon přes to apply template, to je přirozený použití XSLT. To je to, k čemu to XSLT je určený. Takže s tím si v naprosté většině případů vystačíte. Ale někdy vám to stačit nemusí. A v takovém případě lze šablonu pojmenovat a volat ji pomocí konstrukce call template s tím daným jménem. Takže tady třeba máme nahoře šablonu pro katalog, ta používá ten atribut match, takže ta není pojmenovaná, ale pak máme šablonu tu dole, tu novou, tu větší, která se jmenuje process title. A tady v tomhle tom okamžiku ta šablona sama od sebe se nikdy nezavolá, protože nemá to match, má jenom jméno a tím pádem čeká na to, až ji někdo jménem zavolá. A to se děje tady v té šabloně match dataset, kde máme call template, to znamená zavolej šablonu, pomocí jejího jména, process title. Takže to je jedna věc, co jsem vám chtěl tady na tom slajdu ukázat, že šablony můžou být dvou druhů. Jedna ta, co matchuje, to je ta přirozenější, a jedna ta, která se volá pomocí jména. Druhá věc je, že při vlastně volání těch šablon my si můžeme předávat i nějaký parametry. Takže tady tuhle tu šablonu process title já jsem udělal generickou a jako parametr jsem dal název elementu, který to má vytvořit pro ten title a jazyk, ve kterým ten title má být, nebo spíš ze kterého si ten title mám vzít. No a když tady tu šablonu volám, tím call template, tak předám hodnoty těch atributů. Když tu šablonu definuju, což je tamhle dole, tak pomocí XSL param já řeknu, že tahle šablona očekává nějaké konkrétní parametry a můžu říct, jestli jsou povinné nebo ne. No a pak, co se v této generické šabloně děje, no, tvořím element, který se jmenuje a teď používám hodnotu toho parametru. Takže tohle novinka, XSLT máme proměnné, syntakticky jsou to ty, co mají na začátku dolar, takže tady používám jako jméno elementu to, co je v dolar element. A dolar element je tedy ten parametr, který jsem si nechal předat. Takže vytvořím element, který se jmenuje tak, jak je předáno v tom parametru element a uvnitř se ptám na takové názvy, které mají jako hodnotu toho atributu XML lang, to, co bylo předáno v tom parametru lang. Takže takhle mám vlastně generickou funkci pro tvoření univerzálních názvů. Já řeknu, ze kterého jazyka ten název má být a do kterého elementu má být umístěn. No a potom tuhle šablonu volám tedy z té šablony, která procesuje datovou sadu a řeknu, že tam to má být H2 v angličtině a u katalogu to volám taky a tam říkám, že to má být nejdřív title a v češtině, to je do hlavičky toho HTML elementu a potom teda HTML dokumentu a potom do těla tam říkám, že to má být H1 a v angličtině. Takže takovým způsobem druhý typ šablony, který je pojmenovaný a dá se volat. A parametry, které se dají do šablon předávat. Tak, když už jsme u těch proměnných, tak teďka jsme si ukázali, jak šablona si může definovat své vlastní proměnné nebo parametry a jak při volání té šablony já tyhle ty parametry můžu naplnit. Zrovna tak ale můžu mít globální proměnné. Takže pokud úplně v rootu řeknu XSL variable, pojmenuji, tak obsah tohle z toho elementu se stane obsahem té globální proměnné. No a tady tu globální proměnou používám proto, že nastavuju jazyk, ve kterém celá ta transformace proběhne. Tady jsem si nastavil angličtinu, no a potom tuhle proměnou, tu lang, používám v těch testech
na jazyk nějakého XML talentu. Čili na vstupu, že mám datové sady a katalog pojmenovaný jak česky, tak anglicky. No a já řeknu, že teď zpracovávám anglickou verzi, takže si v globální proměnný nastavím jazyk na N a pak ho různě testuju. No a co dál můžeme tady vidět je konstrukce if, kde to je zhruba tamhle uprostřed, kde já mám nějaký test a ten pokud dopadne dobře, tak se použije to, co je uvnitř toho elementu if. Což tady v tom případě znamená, že já testuju, jestli jazyk zpracovávaného elementu odpovídá tomu nastavenému v globální proměnné. A pokud jo, tak se vyprodukuje element třeba title s obsahem nebo jedna s obsahem. Tak, to je druhá věc. A další věc, co jsem tady chtěl ukázat, je, že existuje něco jako mod. To je nová věc. U každé template tady mám nastavený mod. Tady u té zhruba uprostřed je mod head, a tady trošku níž je mod katalog a potom dále úplně dole, kdy mečuju jakýkoliv text, tak tam je mod speciální křížek all. No a tenhle ten mod je zase něco, co se dá kdykoliv nastavit a od té doby mi budou mečovat dál jenom ty šablony, které mají odpovídající nastavený mod. No a ten mod nastavuju, když zase volám to apply template. Takže tady v tomhle případě, k čemu to používám? No nejdřív vlastně použiju apply template v režimu nebo v modu head a potom na body toho dokumentu použiju zase apply template, ale v režimu katalog. No a pokud jsem v režimu head, tak mi namečuje tady tato šablona title s režimem head a vyprodukuje element title. A když jsem v režimu katalog, tak mi šablona, která mečuje title v režimu katalog, vyprodukuje element H1. Čili v podstatě v češtině to říká, že pokud generuju hlavičku HTML dokumentu, tak chci element title pro název. A když jsem v těle HTML dokumentu, tak chci H1 pro název. No a mám to tedy pořešeno tady pomocí módu. Tak co zbývá z XSLT 1.0, na co nemáme moc čas, ale tak ukážeme si to, tak je tam podpora pro takzvaný switch, čili když máte jakoby if a více různých možností, tak tady se tomu říká choose konstrukce, a pak tam jsou jednotlivé when bloky. No a u každého toho when bloku máte test. Pokud tedy ten test je splněn, tak se aplikuje to, co je uvnitř toho when bloku. Když ani jeden z těch when bloků splněn není, tak je ještě blok otherwise, který se splňuje, když ani jeden nemečuje z těch when bloků. Je tady taky podpora pro for each, kde můžete namečovat nějakou množinu x path výsledků a na každý z nich něco províst. Tady ale s tím for each velice opatrně, protože to je taky jedna z častých chyb, když se tvoří XSLT šablony. Že ten autor, to, aby použil toho přirozeného apply template a toho, že ten XSLT procesor vždycky zpracovává pomocí toho mečování šablon, tak se občas někdo snaží ten mechanismus nahradit tím for each. On to jde, ale obchází to ten přirozený záměr vlastně XSLT, jak má být použito a může to mít potom nějaké dopady na výkon a taky na čitelnost těch šablon. Takže pokud byste potom třeba v nějakých úlohách cítili potřebu použít for each, tak se zamyslete vždycky, jestli to nejde udělat pomocí toho běžného apply template a mečování šablon. Další věci, které jsme neprobírali, je, jak dělit XSLT transformace do více souborů a jak je potom navzájem zase kombinovat. A stačí říct, že existují dva konstrukty na to. Jeden je include a ten vlastně nedělá nic jiného, než že vezme ten XSLT dokument, který se inkluduje a tak, jak je, tak ho prostě strčí na to místo, kde je ten include, až na ten kořenový element starší, ten samozřejmě z toho vyndá. Ale jinak to funguje úplně stejně. Druhý způsob je import, což je prostě jiný způsob toho, jak ty jiné XSLT starší ty vlastně smučovat dohromady. No a tady jde o to, že se řeší, když máte třeba šablony, které mají mečou stejný element, tak která z nich se má použít, případně které se mají předefinovat a podobně.
No a k tomu u toho importu jsou nějaká pravidla, podle kterých se to dělá. U toho include žádná taková pravidla nejsou a tím pádem se ty šablony mečují podle svého pořadí. No a zbývá ještě si říct, jak vypadají nějaké featurey z XLT 2.0 a 3.0. Takže jedna taková hodně zajímavá pro XLT 2.0 je vlastně ta druhá, že můžete mít více výstupních dokumentů. To se občas hodí, že prostě potřebujete procesovat jeden vstupní dokument nebo jejich sadu a potřebujete ne jeden výstup, ale x výstupů. Takže proto je podpora, ale až v XLT 2.0, no a pak prostě použijete konstrukci result dokument, kam řeknete, že teďka se píše do nějakého jiného dokumentu, než je ten normální výstup. Pak podpora pro regulární výrazy a potom podpora pro nějaké grupování, pro složitější dotazování nad tím XMLkem. No a v trojce je podpora pro streamování, takže když tam se vybírá vlastně podmnožina nějakých funkcionality XLTčka, které jsou kompatibilní se streamovaným způsobem transformace. Takže tady to má velký smysl pro větší data, kde u toho starého XLTčka se ten vstup musel celý načít do paměti a potom se mohl zpracovávat. No a u té streamovací varianty verze 3.0 lze to vstupní XML zkrátka do toho procesoru streamovat, ale jenom pro nějakou podmnožinu funkcí. Dále jsou funkce vyšších řádů, to znamená, že pro mě nemůže mít uloženou funkci, která něco dělá, a pak tu vlastně funkci můžete volat. No a nakonec v té trojce je podpora taky pro jiný textový formáty na vstupu. To znamená, že pomocí XLT 3.0 například můžete zpracovávat JSON soubory, můžete tím zpracovávat i CSS soubory. Všechno to funguje tak, že nejprve se ten vstup transformuje do nějakého XML tvaru a nad tím potom běží klasická XSLT transformace. Na výstupu už různé formáty byly podporovány předtím, tam stačilo, že výstupem je prostě nějaký text. A na vstupu, pokud chcete transformovat něco jiného než XML, tak je to až od verze 3. Tak a ještě nakonec nějaké příklady ze světa. Tenhle ten už jsem zmiňoval. To je ten seznam media typeů, takže formátů pro použití na webu. Tenhle ten seznam má i svůj XML podobu, která se dá zpracovávat datově, ale to není to zajímavé. To zajímavé na tom je, že když se podíváte do té XML podoby, tak tam uvidíte ty instrukce pro zpracování, kde jedna z nich, to je ten druhý řádek, říká, že k tomhle XML souboru existuje XLT stylesheet, je tam na něj odkaz, no a když na tenhle ten soubor se podíváte webovým prohlížečem, tak on ten XML soubor tím stylesheetem zpracuje a zobrazuje vám ten výstup. A ten výstup je HTML. Takže tohle je reprezentant právě toho už staršího přístupu k reprezentaci dat na webu, že to jsou v XML-ku, k tomu existuje stylesheet a ten teprve z toho dělá HTML. Tak a ještě jeden příklad, který se vám zřejmě bude hodit, a to je, když tedy chcete z toho XML-ka produkovat XSLTčkem nějaký jiný datový formát než je XML-ko, tady v tom případě produkujeme RDF Turtle. Součástí domácí úlohy pro vás z toho cvičení, co bude následovat, a toho domácího úkolu číslo 3, tak je ty data, které budete reprezentovat v XML-ku, tak pomocí XLTčka ztransformovat zase zpátky do jejich RDF podoby, tak aby obsahově ty data byly stejný. Protože v zadání druhého úkolu bylo, že ty data mají být v RDF Turtle, tak celkem přirozený způsob, jak tu část úkolu splnit, je právě použít XLT, který mi produkuje zase RDF Turtle. A takhle může vypadat na té doméně, kterou tady dneska celý den omíláme dokola, což jsou teda katalogy a datové sady. Vlastně, když se na to podíváte, tak tam není nic, o čem bychom nemluvili. Všechno, co tam je navíc, tak jde, a nejsou žádný XSL konstrukce, tak jde na výstup. No a tam, kde ty XSL konstrukce jsou, tak ty se zpracují tím způsobem, jak jsme si říkali. Jsou tam použitý proměnný. Možná zajímavý teda point, který jsme ještě neviděli, ale mluvil jsem o něm, je, že ten output, výstup je nastaven na text, protože RDF Turtle nemá nic společného s žádným značkovacím jazykem, nechceme ho indentovat, nic podobného, tak výstupem je text, řekneme akorát kódování, což musí být u TF8, protože
ADF Turtle má UTF-8 přímo ve specifikaci. No a pak už produkujeme prefixy a zpracováme ten vstupní XML dokument, aby jsme z toho dostali validní ADF Turtle. Takže tam je to spíš na to se podívat, co se tady děje a pak to upravit na ten váš případ. Takže to je příklad toho, že XSLT se dá konstruovat i něco jiného, co není XML. No a úplně poslední věc je, že pro XML existuje taková dost rozsáhlá kniha, takže kdybyste chtěli, tak se na to můžete podívat, jenom upozorňuji, že je trošku starší, je z roku 2004, nicméně to, co jsme dneska probírali, tak se stejně týká těch verzí, které v té knize popsané jsou. Takže pokud byste cítili potřebu mít kromě specifikací a tutoriálů, kterých je samozřejmě i na webu milion, tak mít i nějakou českou literaturu, tak tohle je ona. Tak, to je z dnešní přednášky o XPath a XLT všechno. Co by mělo být jasné je, že jsme zůstali hodně na povrchu, to znamená, že jsme si ukázali principy, jak ty technologie fungují a nějaký základní konstrukce. Ale samozřejmě o každý z těch technologií by se dalo mluvit ještě mnohem, mnohem díl a na to tady ten prostor není. Nicméně, když něco budete potřebovat, tak vždycky najdete buď tutoriál, při nejhorším specifikaci a myslím si, že to, co budete potřebovat vy pro domácí úlohy, tak je tím, co jsme tady viděli, celkem pokrytý nebo aspoň naznačený těma dalšíma featurema. Tak, nějaký dotazy?